dneska je pěkně jak svině. Jo, je to. Musím s tím pískem. Písku! No, čau. Zdar, jsi na T-Rex? No, tak dojdi, jsem na hřišti. A říká se T-Rex, debile. Čau. Ty vole, čau čau. Tady máš T-Rex. T-Rex je nahovno, vedu T-Rexe. Co tady zase strašíš? A táhni dol! Romane, dáš si Plzeň? Jasně, a nemáš tankovou? Jasně, že mám. Harry, nabito! Ano, pane. To si dělá prdel! Přímo z tanku. Tyhle, ty jsi sprdl, ty smrč. Ty neděláš, na základce jsme zapalovali. Počkej, to bylo legendární, no?